Ne, že vám ujdemo ďaleko, treba potom behať. Poriadne! Čo je korbať? Nezaujme! Ale je to na ňom! Poďte na trávu, keď padne ten betón. Aby sme sa nebranili, keď sa... Nechváci sa Boha, nie! Bus! Si zvykla. Po celom světě neběhá ta. Ona se potřebuje rozručit. Je to vyzovně rok. Dobré, fotku společnou. O, foto. Dáno, dávaj. No ta, chápu. Kulie všetci, čo stojíte po státě. Ale už skoro běhala. Mě chybálo vela. A mi nikdo nehovorí, že ženy jsou slabší stvorení. Tak mi to tak... Ubraňa se zapotila, to je jiná sila. Ještě stávám, já tak... Jdeš? Potkaj se na... Dobrý den. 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 Dobrý